Vítám tě na mém YouTube kanálu. Mé jméno je Daddy Patres, znáte mě možná z Twitche, teď už trošku z YouTube a i z TikToku. Nestreamuju dlouho, jsem nováček a baví mě to. Vždycky jako malý kluk jsem chtěl natáčet videa, hrát hry a podělit se s vámi o ten můj zážitek z té hry. Pamatuju si, když jsem začínal hrát jako malý kluk, když mi táta přivez PlayStation 1. Ještě předtím jsme hráli kazetový hry. Dneska ty hry vypadají úplně jinak. Kdo jsem, co jsem? Jsem obyčejný otec od rodiny, který má dva dobrý a skvělý synáčky, který jednoho dne budou hrát se mnou a já budu hrát s nima. A už teď vím, že ty kluci to milují. Vždycky jsem si říkal, že bych chtěl streamovat, hrát hry, dávat to na internet. Našel jsem si oblibu ve stříhání videí a vždycky ten materiál musím vytvořit a ten vytvořím jenom díky tomu, že jsem na Twitchi s vámi. Jenomže ne vždycky i situace dá tu možnost. Musíš se toho chytit sám. Neváhat, nečekat, prostě jít a zkusit to. No a já jsem to zkusil a vůbec toho nelituji. A jestli si ty někdy přemýšlel o tom, že by si chtěl tvořit nějaký content, nahrávat videa, hrát hry, streamovat, na nic nečekej. Protože ono to samo nepřijde. Aspoň myslím. Přece jen jsme všichni nějak začínali. Já si myslím, že v dnešní době začít točit videa, streamovat, není nic náročného. Každopádně, vítejte u mě na YouTube kanálu. Na tomhle kanále můžeš vídat spoustu různých her, různý singlovky a nesmí chybět Fortnite. Ten máme přece nejradši. Hogwarts Legacy aktuálně. A aby toho nebylo málo, hrajeme i hororovky. Dead Island 1, máme rozjetý Demonology na streamu. Pokud se chceš bát, doraž na můj Twitch kanál. Streamuju na Kiku i na Twitchi. Samozřejmě nejvíc zvládne Twitch, tam já momentálně trávím nejvíc času. Chci pro vás tady točit dobrý videa, chci, abyste se cítili na mém streamu dobře, a když vy se budete na mém streamu cítit dobře, to znamená, že já se cítím dobře, že dělám svou práci, možná dobře, práci, o ničem, víš. Takže já děkuju, že si tohle video sleduješ až do konce, budu doufat, že tě někdy uvidím na mém streamu, jak říkám, můžeme si spolu zahrát, je to u mě friendly. A já si s tebou byla rád zahraju. Stačí jenom nebejt nějaký totální fůl, toxický fůl. Takže děkuju, mějte se krásně a čau, čego, peace, ahoj.